Smaragdové desky vytvořil a sepsal Thoth asi před 36 000 lety. Poté, jak byla postavena Velká pyramida v Gize před 12–13 000 lety, byly ve Velké pyramidě zachovány. Dle všech dostupných informací jsou dvě verze, kolik vlastně těchto tabulek existuje. Jeden zdroj tvrdí, že celkově existuje 10 tabulek, které byly přepsány pro přehlednost do 13 sekcí. Druhý zdroj zase tvrdí, že existuje 12 tabulek. Tak či tak, pravda je taková, že tabulky byly přepsány do 13 sekcí. Jako první je zveřejnil doktor Maurice Dorel, který byl vůdce sekty zvané Bratrstvo Bílého chrámu a objeveny měly být v roce 1925. Text na smaragdových deskách byl napsán starověkým atlantským jazykem, takovým, jakým sám Thoth mluvil. Tabulky byly vytvořeny ze substance, která je chrání proti jakémukoliv poškození. Jsou atomárně zafixovány a tím jdou proti všem zákonům fyziky a chemie, jaké dnes známe. Tyto tabulky s námi sdílejí velké znalosti a mohou být přečteny na jakékoliv úrovni vědomí. Text ze smaragdových desek má být zasvěcením do veškeré moudrosti světa. Ten, kdo tyto texty pochopí, má mít naprosto všechny informace o vesmíru a vyšším vědomí. V horní polovině desky je graficky znázorněno 7 symbolů planet, znázorněných od Slunce podle směru hodinových ručiček. Slunce, Měsíc, Venuše, Jupiter, Merkur, Saturn a Mars. Na planetě Merkur stojí pohár, do kterého vlévají současně své síly Měsíc a Slunce. Smaragdová deska, první sekce. Historie Thotha, Atlanťana. Já, Thoth, Atlanťan, mistr mystérií, strážce záznamů, mocný král, mák, žijící z generace na generaci, chystám se vložit do síní Amenty, ustanovené jako pomoc těm, kteří přijdou potom, tyto záznamy moudrosti Velké Atlantidy. Ve velkolepém městě Keor na ostrově Undal v čase dávno minulém započali jsem tuto inkarnaci. Ne jako malí lidé současného věku. Žili a umírali mocní Atlantidy, ale z aeonu na aeon, obnovujíc své životy v síních Amenty, kde řeka života teče navždy vpřed. 100krát jsem sestoupil po temné cestě vedoucí ke světlu a stejně tak mnohokrát vystoupil z temnoty do světla, schopnosti a síly obnovené. Teď na čas sestupuji a člověk z Khemu, což byl dříve označován jako Egypt, víc mě nepozná, ale v čase dosud narozeném znovu povstanu, mocný a vlivný, žádající zúčtování od svých následníků. Potom si dej pozor, o člověče z Khemu. Pokud jsi falešně zradil moje učení, svrhnu tě z tvých výšin do temnoty jeskyň, odkud pocházíš. Nevyzrať moje tajemství člověku ze severu, ani člověku z jihu, nebo dostihne tě moje kletba. Pamatuj a dbej na má slova, protože se jistě jednoho dne vrátím a vyžádám to, co jsi střežil. Vždy dokonce z místa za časem a za smrtí odměním či strestám tě podle zásluhy. Skvělý byl můj lid v dávných dnech, skvělý v porovnání s malým lidem kolem mě teď. Poznajíc moudrost starého, hledajíc hluboko v srdci nekonečná poznání, které přináleželo mladosti země.
Byli jsme rozumní díky moudrosti dětí světla, které u nás přebývaly. Silní díky moci vycházející z věčného ohně. A největší ze všech dětí člověka byl můj otec. Totmé, strážce velkého chrámu, spojnice mezi dětmi světla, které pobývaly uvnitř chrámu, a rasami člověka, které obývaly 10 ostrovů. Hlásná trouba po těch 3 obyvatelích Undalu, mluvící ke králům hlasem, který je třeba poslouchat. Tak jsem vyrostl z dítěte v muže, otce zasvěcený do starých mystérií, dokud nevzplanul vnitřní oheň moudrosti, dokud nezahořel pohlcujícím plamenem. Po moudrosti jsem netoužil, až v jeden velký den přišel rozkaz od obyvatele chrámu, že budu přiveden před někoho. Jen několik dětí člověka pohlédlo do oné mocné tváře a žili už ne jako synové člověka, ale jako děti světla, kdy nejsou inkarnovány ve fyzickém těle. Byl jsem vybrán ze synů člověka, vyučován přebývajícím, aby jeho záměry mohly být splněné, záměry v lůně času ještě nezrozené. Dlouhé věky jsem pobýval v chrámu, učil se stále víc a víc moudrosti, dokud jsem taky já nepřistoupil ke světlu vydávanému velkým ohněm. Naučil mě cestě k Amenti, podsvětí, kde sedí mocný král na svém trůnu moci. Před pány života a pány smrti hluboko jsem v úctě poklonil a dostal jsem jako dar klíč života. Byl jsem osvobozen ze síní Amenti, nazvaný smrtí, koloběhem života. Cestoval jsem daleko ke hvězdám, kterým se prostor a čas stali nicotou. Potom jsem zhluboka pil z poháru moudrosti, podíval se do srdcí lidí a objevil větší tajemství a byl jsem potěšen, protože jen v hledání pravdy mohla moje duše být klidná a vnitřní plamen uhaslý. Během věků, co jsem žil, dívajíc se na druhé okolo, jak ochutnávají z poháru smrti a znovu se vrací ve světle života. Postupně z království atlantského přecházely vlny uvědomění, které byly zajedno se mnou jen proto, aby byly nahrazené zrodem nižší hvězdy. Podle zákona slovo Pána vyrostlo v květinu. Myšlenky Atlanťanů začaly upadat do temnoty, až nakonec povstal jako hněv z jeho Agvanty. Přebývající hovoří slovo, volá sílu. Hluboko v srdci země synové Amenty uslyšeli a poslouchají, přímo mění květ ohně, který hoří věčně. Mění a posouvají, používají logos. Dokud ohromný oheň nezměnil svůj směr. Přes svět se potom převalily ohromné vody, topící a zalévající, měnící rovnováhu země, dokud nezůstal jen chrám světla, stojící na ohromné hoře Undal. Stále se tyčí nad vodami, někde tam byli ti, kteří byli živí, zachráněni před přívaly proudu. Potom mě zavolal Pán, pravil, shromáždi můj lid uměním, které si se naučil, převeď vodami, až dosáhnete zem zarostlých barbarů, žijících v jeskyních pouště. Tam rozviň plán, který už poznáš. Shromáždil jsem tedy svůj lid a nastoupili jsem na obří koráb Pána. Nahoru pluli jsme do rána. Tmavý pod námi leží chrám. Náhle povstali nad něho vody. Ustanovený do času zmizel z povrchu země ohromný chrám. Rychleji jsme letěli vstříc rannímu slunci, dokud se pod námi nerozprostřela
zem dětí Khemu. Zúříc přicházeli s kijemi a oštěpy, pozdvihnutými v hněvu, aby zabili a zničili syny Atlantidy. Potom jsem pozdvihl svou hůl a zaměřil vibrační paprsek, zasahujíc jich na místě jako úlomky kameny hory. Promluvil jsem k ním potom klidně a v míru o síle Atlantidy, hovoříc o tom, že jsme děti slunce a jeho poslové. Zastrašil jsem jich ukázkou magické vědy a uvolnil je v okamžiku, když už se plazili u mých nohou. Dlouho jsme žili v zemi Khem. Dlouho a ještě déle, dokud jsme poslouchali příkazy Pána, který ač spí, žije věčně. Poslal jsem syny Atlantidy, vyslal je mnohými směry, aby z lůna času znovu mohla povstat moudrost u jejich dětí. Dlouho jsem žil v zemi Khem, dělající velká díla z moudrosti uvnitř mě samého. Děti Khemu rostly ve světle poznání. Odstřihl jsem potom cestu do Amenty, aby jsem si mohl zachovat svou moc, žijíc věk za věkem slunce Atlantidy. Udržuje moudrost, uchovává záznamy. Velcí vyrostli synové Khemu, podrobovali si okolní lid, dorůstali pomalu v silách duše. Teď jdu na čas z jejich středu do tmavých síní Amenty, hluboko do síně země, před pány moci, znovu tváří v tvář přebývajícímu. Vystoupil jsem vysoko nad vchod, vstupní branou, vedoucí dolů do Amenty. Jen málo kdo by si tam s odvahou troufl, jen pár jich prošlo portálem do tmavé Amenty. Vystoupil jsem před přechod, já, mocná pyramida, použil jsem sílu, která překoná sílu země. Hluboko a ještě hlouběji umisťuji silový dům či komoru, z něj jsem vyřezal kruhový přechod, sahající téměř až k velkému vrcholu. Tam ve vrcholu položil jsem křišťál, vysílající paprsek do časoprostoru, přitahující sílu mimo éter, koncentrující se nad branou Amenty. Vybudoval jsem další komory, všechny zdánlivě prázdné a přece uvnitř skryté klíče do Amenty. Ten, kdo by se odvážně troufl do tmavých hříší, nechť je nejdříve očištěn dlouhým půstem. Ulehne do kamenného sarkofágu v mé komoře, potom mu odhalím velká mystéria. Brzy bude zaveden na místo setkání se mnou. Setkám se s ním dokonce v temnotách země. Já, Thoth, pán moudrosti, setkám se s ním, ochráním ho a setrvám vždy s ním. Vystavěl jsem velkou pyramidu, podle vzoru pyramidy zemské síly, hořící věčně, aby taktéž ona mohla přetrvat věky. Do něj jsem vestavěl moje poznání, magické vědy, aby jsem tu směl být, když se znovu vrátím z Amenty. Vždy, zatímco spím v síních Amenty, moje duše se bude inkarnovat svobodně a potulujíc, žijíc mezi lidmi v této a nebo jiné formě. Jsem vyslancem země přebývajícího, plnící jeho nařízení, aby člověk mohl být pozdvižen. Teď se vracím do síní Amenty, zanechávajíc za sebou něco z mojí moudrosti. Chraňte a uchovejte nařízení přebývajícího. Pozdvihněte své oči jen světlu vstříc. Teď vás opouštím, znajíc moje nařízení, uchovejte je a buďte s nimi a já budu s vámi, pomáhající a doprovázející vás do světla. Teď se přede mnou otevírá portál, scházím dolů do temné tmy. Tak to je konec prvního dílu o smaragdových deskách. Já děkuji za pozornost
Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího dílu naslyšenou.